Začínají zprávy ve 12 hodin. Vítám vás u nich. Dobrý den. Epidemie COVID-19 v Česku zesiluje. A teď zamíříme do Poslanecké sněmovny, kde je Anna Martincová. Ano, zdravím tě. Řekni nám, měl školský výbor nějaké výhrady vůči předloze, která umožňuje vyhlásit ředitelské volno kvůli koronaviru? Část Malostranského náměstí v Praze kvůli rychlejšímu šíření varianty Omikron přibývá škol, které jen s obtížemi zvládají zajistit výuku. Po pravidelném pondělním testování končí v karanténě nebo izolaci, kromě žáků i učitelé a další zaměstnanci. Jak jsou na tom v základní škole v Kravařích na Opavsku, to zjišťoval Pavel Habram. Pavle, hrozí tam omezení výuky? Velké problémy dělají vedoucím dětských domovů karantény nebo izolace vychovatelů. Těch je málo a není jakým nahradit. Komplikuje to i domácí výuku dětí. Na jednotném postupu vůči Moskvě se během online jednání shodli evropští a bezpečnost Ukrajiny je také téma jednání krizového štábu Českého ministerstva zahraničí. Ten bude řešit ochranu zaměstnanců velvyslanectví českých občanů v zemi. Včera rezort oznámil, že stažení pracovníků a jejich rodin do Česka zatím neplánuje. Víc už s Eliškou Záleskou, která je před Černínským palácem. Eliško, i tebe zdravím. Co k ochraně českých občanů zatím řekl šéf rezortu zahraničí Jan Lipavský? Polská vládnoucí strana Právo a spravedlnost chce předložit novelu zákona, podle které by se v polských rádiích hrála z 50% polská hudba. Dosud se musely písně v polském jazyce podílet na vysílání z 1/3. A víc už z Varšavy přidá zpravodaj české. Britská policie bude vyšetřovat večírky, které se v době tvrdých protikoronavirových omezení konaly v sídle premiéra Borise Johnsona. Píší o tom britská média. Podle těch měl Johnson už během prvního lockdownu v červnu 2020 narozeninovou oslavu a zúčastnilo se jí až 30 lidí. Tehdejší vládní omezení přitom umožňovala setkání pouze 6 osob. A další informace už z Londýna přidá zpravodaj České televize Bohumil Vostal. Bohumile, hezký den. Jak premiér Johnson večírky komentoval? O zrušení části zákona o zaměstnanosti dnes bude rozhodovat ústavní soud. Novela zákona stanovila, že žadatelé o povolení ke zprostředkování zaměstnání musí složit kauci ve výši 500 000 korun. Podle kritiků je její zavedení likvidační pro menší firmy. Brněnské zastupitelstvo schválilo bezplatné převedení družstevních bytů na nájemníky. Město se v minulosti smluvně zavázalo, že po 20 letech byty převede bezúplatně. Kvůli nezveřejnění smluv před stavbou ale hrozily komplikace a radnice proto dosud hledala vhodné řešení. Na jednání brněnského zastupitelstva je Michal. V ostravském velkém světě techniky jsou ode dneška vystavené nové formule z dílny studentů Vysoké školy báňské. Návštěvníci se na ně budou moct přijít podívat, minimálně po dobu následujících 12 měsíců. U dvou vystavených modelů si pak můžou vyzkoušet třeba výměnu pneumatik na čas. A to byla poslední tečka za dnešními zprávami ve 12 hodin. Připojím ještě pozvánku na počasí s Michalem Žákem a pak nabídneme také sport. Hezký den.